Mísík. Slabík. Mísík. Slabík. A mísík. Slabík. A mísík. Au. Opa. Mísík. Mísík. Slabík. Mísík. Slabík. A mísík. Slabík. Jo. No páníček už nemůže, veď na nohy. Slabík. A mísík. Mísík. Slabík. A mísík. Takový pěkný masíčko. Já bych si taky dal. Já to nesmím. A jak to v nich mizí? No, pak si lehnete před kamna a budete péct. Slabík. A mísík. Slabík. A mísík. A mísík. Jak jsou spořádaný. Jak se jeden druhýho, jak hezky se střídají. No, někdy ne. Někdy mu No, potom jo. hubne. A to, Včera si vzal drsom přímo z talíře. to čerstvý masíčko, to je viď. No jo. No to je hezký. Ale to je dobrý hovězí, to není nějaká hnusná. No to víš, že jo. No to jo. Taky stálo 320 korun. No jo. Ale bylo toho skoro kilo, obrovský kus. Tak počkej. Mně se hrozně líbí, jak se střídají. Teda kluci, to není ani 5 minut a už to máte spapaný. A už vrní. Slabík. Tak, poslední za maminku. Mísík. Tak, počkat. Za Honzíka, za A Járu už není. a už není. A už není. Už máte v bříškách. Už to není. Už to není.